Viděli jste to? Garcia! This is Ronaldo Chris. Kaňurka. Ronaldo mluv jak. Ronaldinho, this is Ronaldinho, yes? Welcome to change. This is ball. This is Casio. Víte, jak se to dělá? Ronaldo. Tohle číslo si zapamatujte. Luka. Dobrý. Dobrá srdíčka. No! Ronaldinho! Vidíte? To je like. Ronaldinho. Tak já? Dělej. Jaj! Ani! Tak co už to bude? Je minuta, co? Nedá. To si zabil. Už máme 2 minuty. Jaj, Ronaldo! 2 minuty. Já zachytávám tu tomu. Ronaldo! Nebo... No! Už můžu vypnout. Už to je 3 minuty. Zima. Ole, bate, kapot. Ronaldo se připraví! Ještě! Ronaldo! Já jsem si, že to na mě střílí. To nebyl gol! Už to jsou 3 minuty. On se na golek zasytej! Pojď. To si nemyslej, že ona teďka poprvé spojní si, tak ti se nic nestalo. Sedu. Teda mambo! Přidívejte na tu úroveň. Je. Ale Casillas to vyrazil! Casillas to vyrazil! Ronaldo, výborný hráč! Výborný střelec! Výborný hráč!
Ničím se mu to nedá. Ale je to stimulální. Právě kope, Kaťa to vychytá. Kaťa to vychytá. No, co říkal? Že to jo, že on se bohatý. No, ten nemá ani na chleba. To vločím. A ty už to bude, už to jsou 4 minuty. Nejlepší skale. To je dokonce 5 minut to už je. Vole. Jo. Ronaldo, nemůže se tam nastřílit. Kaťa chytá. Kaťa vychytil tuto ranu, jak byla. Co jsi říkal? 6 minut. Co jsi říkal? Tak dělej. Pojď to. Ronaldo je šťastně, Simon. Šašek, simulant! Cílí ta sedmička skurvená! Divá! Tak to už jste posrali. Jsem viděl. A jdu si plejky. A spíš nějakým Něco ne. ať. Já ho nápad. Bylo mi Ona říká. nejezčí go, on to nebude bránit. Platí. Platí. Tenhle bužera. Tak si dejte ruce. Tak si dejte ruce. Ne! Chceš bitku? Jdu bitku. Takže Tekken 5. Co to zkoušíš, těm žena? Počkej. Já ti půjdu do tý. Do tý si půjdu chytla. Ne? Jdi tam. Tak jo. Nejblbější gol na světě. Takže si to potvrdila. Černá tam bude nejlepší. Ale ještě jednou já. Já jsem Konec, vyslyšel!